Krásný den, vážení diváci. Další týden nám utekl jako voda a my se můžeme ohlédnout za událostmi v našem městě. Prim hrály kulturní akce. V neděli 30. dubna bylo Rušno na pavučině. Svůj sled si tu uspořádali čarodějky a divé ženy. Městskou galerii zdobí od uplynulé neděle obrazy Silvy Chludilové. S nové výjevy okouzlili účastníky slavnostní vernisáže. Jedno dopoledne jsme strávili s kamerou u pečovatelské služby, která se začátkem roku oddělila od penzionu a hledá nové zázemí. Dopravní hřiště na Lipovce se ve čtvrtek 4. května hemžilo cyklisty. Konalo se tu oblastní kolo dopravní soutěže mladých cyklistů. Do konce května mohou občané města starší 15 let hlasovat pro nejlepší projekt participativního rozpočtu. Máme 8 návrhů a vy svými hlasy vyberete ten, který se do konce roku zrealizuje. A náš magazín je u konce. Už za týden se však potkáme znovu a ukážeme vám třeba rybářské závody nebo výstavu vín o Hustopeckou pečeť. Budu se těšit na viděnou.